Dobrý den, vítám vás v Dada District, stoleté továrně, kterou jsme poslední 3 roky rekonstruovali na 12 loftových bytů, střešní zahradu s kancelářema a v podstatě ten příběh začal 3 roky zpátky, kdy jsme se s přítelkyní a kamarádem rozhodli, že bychom rádi bydleli v loftu, ale nikde jsme nemohli najít žádný loft, tak jsme se rozhodli, že začneme jezdit autem po Brně a hledat nějakou továrnu, kdo by nám ji prodal a nějak vymyslet financování, protože nejsme developeři, kteří bychom měli peníze na celé to koupení a zrekonstruování. A tak jsme se rozhodli, že najdeme dalších 12 bláznů, kteří by se do toho s náma pustili ještě předtím, než bychom vlastně celý barák vlastnili. A kteří by dali peníze ještě předtím, než bychom to koupili a celý to s náma zrekonstruovali a postavili si vlastně takhle bydlení svých snů. A to se nám s notnou dávkou štěstí a neuvěřitelných náhod podařilo v posledních 3 letech zrealizovat a tohle je výsledek. Továrna, která je asi zajímavá tím, že má zlatou fasádu. Na střeše je intenzivní střešní zahrada, kde je 12 truhlíků, lidi si tam pěstují zeleninu, ovoce. V celém baráku, vlastně v celé budově továrně využíváme šedou vodu, která se čistí pak tady na dvoře v kořenové čističce. V podstatě to není kořenová čistička, protože nedochází k vsakování do spodních vod, ale ta šedá voda, která se přičerpává na ten štěrkový filtr s popínavkama a dalšíma rostlinama, veškerá voda zůstává v tom kořenovém valu. Veškerá voda se pak stahuje zpátky do retenční nádrže na bílou vodu a využívá se pak na splachování v celé budově. Takže šetříme několik desítek procent za rok tou recyklací odpadní vody. Ještě abych trochu navázal na tu kořenovou čističku. V celém projektu jsme se snažili osvojovat nějaké udržitelné koncepty stavění, ale chtěli jsme být racionální v tom, jak používáme tady ty koncepty, takže moc nemluvíme o ekologickém aspektu celého projektu, ale třeba ta zlatá fasáda jenom, že má estetickou hodnotu, ale pro nás měla i hodnotu ekologickou, protože zlatá fasáda nebo metalická barva odráží víc slunečního světla, takže dál ochlazuje celou budovu, takže energetická náročnost pak klesá. S tím souvisí i použití trojskel, 7komorových oken plastových, který dodávají největší energetický komfort, který jsme mohli sehnat. Tohle by bylo asi obecně o celém projektu všechno a jestli se chcete podívat dovnitř, tak pojďte za mnou. Tady vstupujete do jednoho z 12 bytů. Jak si pak budete moct všimnout, tak každý byt má tu základní styku podobnou. Přiznaný betonový stropy, betonové stěrky, cihelné stěny, ale každý majitel měl svého architekta, se kterým si navrhoval byt, mohli si zvolit velikost bytu, dispozici bytu a od A až do Z si navrhnout podle sebe. Takže prosím, jestli chcete. Tak jak jste mohli vidět, tak to, co se opakuje v těch bytech, je minimalistické použití materiálu, takže i ušetření samotných materiálů stavebních je jeden z těch udržitelných konceptů, který jsme se tady snažili uplatňovat, ale nepřehánět. Tak, teďka budeme do druhého patra podívat se do jednoho ze studií, který tady vzniklo brněnské malířky Eriky Voigt.
Jedna z kontroverzních věcí, ten vnitřní prostor, jak jsou veškeré konstrukce obnažené a betonové stropy. Jsou dvě skupiny. Jedna skupina říká, kdy to doděláme a že to není hotový. A druhá skupina na druhou stranu naprosto nadšená z toho a nedokázali by si to představit jinak. Naštěstí majitelé bytů jsou z té druhé skupiny. Když se podíváte pak na podlahy, tak uvidíte zlatý čáry. To má symbolizovat vlastně historické mapy, nějak abstrahovaný. V rámci posledních 100 let se jmenovala Sekaninova, na které právě továrna stojí, tak se jmenovala 5krát jinak. A z každého období Erika vzala historickou mapu, abstrahovala ji na nějaký čáry a ty pak přenesla na podlahu. Takže pak v průběhu veškerých těch chodeb tady můžete nacházet čáry, názvy ulic a data. Teďka se můžeme asi podívat do toho studia. Poslední 2 patra mají nejvyšší stropy, až 4 metry. A to z toho celého prostoru vytváří takový velkorysej industriální prostor, který není úplně běžně k dostání v Brně. To je jeden z těch důvodů, proč jsme do celého projektu šli kvůli tomu velkému a obsáhlému prostoru. Na závěr se podíváme ještě na střešní zahradu, která je asi zlatým hřebem celé prohlídky. Když tak pojďte za mnou a uvidíte sami. Tady nalevo můžete vidět 12 truhlíků. Každý truhlík patří jednu majiteli bytu. Pěstují si v tom rajčata, zeleninu, koření, všechno možné, co je napadne. Ta zelená střecha byl asi jeden z největších argumentů u těch lidí, proč do toho vůbec jít, do takového rizika s provodeveloperama, který nevlastní samotnou budovu, nemají žádnou historii za sebou. Ale ta představa zelené střechy, kde si můžete pěstovat rajčata a zeleninu, byla tak asi atraktivní, že hodně lidí to přesvědčilo. A my jsme nakonec rádi, že se nám podařilo dostát svýho slova. Takže tady můžete vidět na 1/3 střechy 12 truhlíků, každý patří jednomu majiteli bytu. A na zbytku pak střechy, přibližně ve 2/3, je relaxační část, posezení, kde lidi si můžou během celého dne sem chodit, jak se jim zamane. Ta kvalita vůbec celé střechy je i v tom, že každý z majitelů, nejenom ti, co vlastní ty nejvyšší penthousey, ale i ty nejmenší byty, mají přístup 400 metrů střešní zahrady s krásným výhledem na Petrov, Špilberk, na Starou Zbrojovku. A ta kvalita vůbec bydlení je daleko vyšší, než kdybychom u každého bytu dělali balkón a lidi by byli zavřený u sebe doma. Mělo to podporovat i samotnou myšlenku budování komunity. My jsme nechtěli dělat balkóny na té továrně, protože balkóny vlastně motivují člověka držet se ve svém bytě a nechodit mimo lidi, mimo sousedy. A to, že jedna společná střecha donutí všechny lidi se potkávat na jednom místě a tím budovat vlastně skvělý sousedský vztahy a prostě fungující komunitu lidí, který se podíleli na celém projektu od začátku do konce a to je asi ta jedna z nejvyšších kvalit, kterou teďka poslední dobou oceňuji. Vůbec ta znalost. Je škoda, že tento rok to nevyšlo, že jsme vás nemohli potkat osobně a neříct vám toho víc, protože těch informací je na hodiny a hodiny. Kdybyste měli zájem se potkat, vědět něco víc o tom celém projektu, jak jsme to zrealizovali, klidně se nám ozvěte. Rádi se s vámi potkáme a třeba někdy na viděnou.